zrovna vystoupil z lodi, no a jdu ulici směrem k hlavnímu centru starobilému a pak na kostel svaté Eufemie, což je takový hlavní bod tady. No jinak je brzy ráno, tak tu moc lidí není, sem tam nějaké auto projede nebo nějaký člověk projde, tak ale to je dobře. No, takže pomaličku jdeme dále. A teď to vemu od hlavního starobylého města dál tady. No, je to poklidno. Už začínají restaurace kolem moře. Ale prázdné, protože tím je 8:30, tak je to prázdné ještě. No, tady za Peru taky restaurace se chystají, no, auta vozí materiál a chystají se. No a tady máme parkoviště loděk. Jo, tak je tu to požehnaně. No, to je. No, tak asi tak. No, jsme tady na náměstí. Ještě ne, no, ale je to tak. Tady ještě ty restaurace zaberu. No a půjdeme dál směrem na tržiště. No. Tady na také křižovatce, kde vedou cesty doprava, doleva, ale v každém případě půjdu rovně dál na to tržiště, jak jsem říkal. No a takže pak se uvidí, jestli tam kdo je vůbec. No. Je tu právě ještě takový ranní chaos, takže to se uvolní, to jsou všechno zasobovací auta, které tady zasobují ty restaurace a tak po ránu. No a tady už začíná to tržiště, no, tak. No, tak to tak trochu vemu. No. Quale ti piacciono? Quali sono buoni per te? Tu chodí hodně lidí, takže musím pozastavit někdy. No to mají různé marmelády, medy, různé takové likéry, bylinné i z ovoce veškerého, co existuje. A je to opravdu výběr. No, takže je to plno taky. A tu už to tak trochu žije, no. Přece jenom nějací lidi tady
Nějaký obchůdek, občerstvení, tady sedí lidi, si dávají něco, sem tam každý. No, no tak jsem vlezl do uličky nějakého, jmenuje se Vladimír Švábel. No tak tam to vede k moři. No, já se vydám tady. Protože se chci dostat ke kostelu. No. No, to je ta ulička za mnou, no. Je tady taky malý restaurant, a to je každý kousek, že jsou takové malé restaurace, kde se můžeš občerstvit. No a tady teď vede cesta, nevím, jestli půjdu dobře, ale vidím, že říká, každá cesta vede do Říma, tak uvidíme, kde to jde. No tak. Tak vidím šipku svatá Eufemie, takže doufám, že tam dojdu. Je taky takový restaurant malý. Podívejte na ty uličky tady. Takže to je všechno okolo. No a tak půjdeme. Doufám, že jdu dobře. Je tež malý restaurant. A ty kameny tady kloužou. Teda strašně. Musím dát, abych sebou nehodil na zem. No. Je tež restaurace tu blíž, po schodech. Tak nevím, kde dojdu, a tam vidím proti barak. Je snad je stoupak. Je teď doleva. No, vidíme. No, takže jsem to přišel zase na širší cestu. Tady už vidím, kde se blížíme nahoru. Jsou všude cestičky a jak říkám, všechny cesty vedou na správné místo. No, jsme na místě u kostela svaté Eufemie, tak to je ten kostel, no. Zepředu budeme čekat asi, až se otevře, nebo tak nějak. Lidi tu je, tu kteří čekají. No. Nafilmoval jsem v kostele jen oltář. No, tak tam už se koupají, asi je přiblížím. A vidíte. No, tak tady máme nějaký kanon a vedle to je kotva. No, takže kabelka. No, to jsou také vystupky u toho města. Také skaly, na kterých se opalujou, že? No, takže... No, to, jak půjdu dál, tak to budu dál zabírat, že těch možností tu je plno. Je restaurace hned z kraje, nás se jde posudka přímo do vody. Tež není špatné. No, tady to beru pode mnou, jak to tu je. No.
No, tak já scházím po cestě, která vede k tomu kostelu svaté Eufemie. No a pokračuji tady tou uličkou dole. Takže musím počkat, až ten pán odejde trochu, protože zabere celou ulici. No, tak tu je další taková restaurace nad vodou. No to je ta, co jsem z dálky bral. Odsud se může jít do vody. Takže no, pokračuji dál tou ulici, tady vlevo je zase jeden na motorce, musím ho uhnout. No, tu je taky restaurace za mnou, někde tam. Kameny jsou vyhlazené teda perfektně. Zase pěkné restaurace, no. Já se půjdu podívat ještě znovu na tu hlavní ulici, kde jsou obchody, ta hlavní třída taková s obchodama. To musím mít ještě kus bokem. No, tak zde už se to rozjelo. Tam už sedí dost lidí v tom restaurantu. To pořád chodí lidi nějací, ale... No, tak je teď tam restaurace, hlavní tu lítá předtím. No, to jsou takové úzké uličky, jo. Samé, tam nic není, tam se bydlí jenom. No, samé to je tady, samé úzké uličky. No, ale my půjdeme tady do té, kde se nakupuje, prodává kurník. No tak. Teď je to ještě prázdné, obchody teprve otevřeli a všichni utíkají k moři, takže teď tam spíš večer, tak v 5-6 hodin už se to naplní tady a bude tu více lidí. A zase teď to aspoň mám pro chůzi volnější, protože jinak, jak je to nacpané lidma, tak to taky není, mě to nebaví. No, nevím, jestli to mám záple nebo ne. Je dost slunko a na tom displeji už to je blbě vidět. Doufám, že jo. No. Já jsem tam něco, už tady lidi chodí. No, to zase severu před sebou. No, takže no, stále jdeme ještě tady dopředu. Vidím nějakou zmrzlinu, že je, no. No a zde už je konec ulice a zároveň konec prohlídky města.